Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A uh, dneska to bude Replay Trio s stranou, kterou vidíte právě uh, na obrazovce, a to s Kranvagnem. Kranvagn, poslední desítka, která byla přidaná do hry, uh, švédská linie Heaven. Pro mě osobně to je jedna z nejoblíbenějších desítek. Poslední dobou ho hraju víc a víc a mám s ním fakt strašně moc dobrých bitev, který bych vám mohl ukázat. A já jsem dneska večer streamoval, dneska večer jsem streamoval uh, asi tři a půl hodiny právě, uh, hrál jsem Krana a povedlo se asi šest prostě fakt jako emkových fakt pěkných bitev na video, ale uh, dovolil jsem se teda vytáhnout tři a podíváme se teda uh, dneska na tři videa, nebo tři bitvy s Kranem budou to všechno průběhově docela velmi zajímavý bitvy, jako poslední hru si ukážeme ještě docela, docela uh, klač kolobana uh, ten Rockfield bude velmi, velmi zajímavá bitva na tu se podíváme jak, i jako na druhou Himmelsdorf, první bitva uh, ta tam se mi podařilo nafarmit nejvíc damage ze všech tady těch bitev a o, tak se na ní podíváme rovnou rovnou jako první uh, Himmelsdorf. Hm. Já přemýšlím, jestli ještě říct pár slov k tomu, k tomu, tanku, ale asi spíš ne, protože s tím letím tankem je, je, na YouTube záznam streamu, takže pokud vás zajímá, pokud vás zajímají nějaké řeči, nějaké statistiky, nějaký playstyle tohohle tanku, tak se rozhodně můžete jít podívat po tomhle videu na záznam streamu s tímhletím tankem. Himmelsdorf, dneska mi na tom streamu padal hrozně moc krát. Na tom streamu jsem měl asi 51 nebo 52 bitev. Ale já si myslím, že jsem třeba fakt 10krát hrál Himmelsdorf. Je to jedna z nejlepších map pro Krana, protože máte tady na tý, na tom heavy novém flanku tady ty haldy, za který si prostě můžete hodit haldown. A jak asi všichni víme, tak Kran v haldownu jako je takřka nezničitelný. Neříkám nezničitelný, ale takřka. Za jsem si přesnost, chtěl jsem tady zkusit sesekat toho krana, nemáckýho. E, bohužel on mi teda zajel, takže zatím vejstím tady přesnost, ale to vůbec nevadí, protože se tady objevilo ekilo. E, já na kranovi vozím kalibrovky, e, kran má s kalibrovkama 374 mm na hýtu, to znamená, že prostě když nabijete goldy, tak se téměř ničeho neptáte, jestli to má armor rovnou si automaticky odpovídáte, že to armor nemá a poslal jsem teda uh, dvě rány do jastovečky já jsem tady čekal, až se mi dobije ta třetí rána a uh, začal jsem tady plácat toho Sheridana. Sheridan nějak úplně nevnímá takže se mi tady povedla ještě druhá a protože Sherry furt jede tak hezky i třetí takže už mám za minutu a půl hezky 2000 damage <laughs> Tady, uh, Sheridan se Sheridan se trošku steká a uh, zatím ta bitva teprve za, začala. Pře, uh, tenhle ten tank je celkově, já jsem to říkal, uh, já to říkám velmi často. Cranwagen uh, není útočný tank, jako nevím, třeba uh, 95.6, Super Conqueror pade Bčko, to můžou být všechno útoční tanky. Vy jak nemáte DPMko, ale máte hrozně moc HPček a máte armor, tak vy, vaše role v té bitvě je defenzivní, to znamená obraná. Uh, to znamená, že všimněte si ve všech bitvách, že já se tak jako nějak nikam nehrnu, pohoda, klídeček, ten tank je stejně strašně pomalej, spíš jako čekám, co nepřítel udělá, využívám pozice, nikam nejezdím sám, vždycky se snažím využít hold down, tady krásně vidíte, že uh, 704 čtyřka neměla úplně šancí APčkem probít věž. Uh, takže tadyhle, bohužel nám umírá detstára ale já už, já už jsem, já už teďka stojím na 4000 damage a ještě tu je Kran, který má 1770, ty tu Ekel, který má 12, pořád tu je, uh, co na střílet ten jeden tam se zastavil, já jsem přemýšlel, jestli ho neskusit zabít, ale neměl jsem na ně ránu. Tak využívám ten čas, tady jsem mohl střílet do kopulí toho krana, ale využívám ten čas, abych si přebyl celý zásobník. Vidíte, že skoro je 2 -4. je to 3v5, no a já s udělala chybu, dala mi H, která mě tady bouncuje, takže já vlastně doteď jsem měl, doteď jsem měl kompletně full HP, Daří se mi tady dát celý klip za ztráty, v podstatě ani na 200 HPček a zapínám superforsáž a odsouvávám. E, tím, že jsem to strašně rychle odsouval, ta superforçáž je strašně dobrá věc na tom tanku. Ta přesnost to samý fakt doporučuji vozit. V opravdu jedny opravy, někdy vás to podělá, ale spíš vám to pomůže. E, to, že budete prostě trefovat úplně pixel shoty a, a budete mít superforsáž. Já jsem tady uh, zahral zahrál osobku na toho Sheridana, který, který to teda trošku prodal. Zbývám teda já, náš grill, který je na ránu, který teďka umírá na tu vaše strojku. A enemáckýho krana. Já mám 2000 HPček. Uh, vidím, že se začal kepovat, to znamená, že kran je v kepu. Uh, a teďka by to měla být relativně easy game, já mám HPčka, ten kran je na dvě rány. Takže uh, ho tady dopínám, za si pro tu přesnost. No, 4 kg, 6200 damage a uh, Sheridan je stále nějaký vzteklej, že dostal outplay v jeho skvěle balancovaném raketkovém tanku. A zbývá teda už jenom ta 263, kterou pamatuju si, že měla něco přes 400 HPček, takže mi teďka nezbývá nic než ho najít. Uh, viděli jste přesně proč je Himmelsdorf tak strašně dobrá mapa. Vy můžete hrát v podstatě na celém tady tom heavy flanku vždycky za nějakým kavrem, vždycky můžete píkovat jenom věží. A dovoluje vám to hrozně moc. Vaše strojka na 440 HP, padá mi high roll, zabijím ho, o 5 kg, to znamená redly, 6600 63 damage, uh, něco malinko nacinkáno. takže první bitva z tohohle replaytria. Uh, m MK válečník, jak calibre Ridley za 5 kilů, 1620 base expu. Uh, Já si myslím, že je docela pogu. Perfektní efektivita střelby, já si myslím, že nemám, co bych dodal. Uh, Kran je, je opravdu tak strašně schopný tank potahat hru, pokud máte v týmu schopnýho krana, tak vaše šance na výhru se, se zvyšují o strašně, strašně moc procent. Na druhou bitvu se podíváme na Rockfield, což je další zbytek, který jsem zahrál na dnešním večerním streamu s kranem. A teda po této bitvě jsem měl hodně rozklopaný ručičky a chat teda asi to vychutnal, do GG z třeba minutu a tadyhle tu bitvu tadyhle ta bitva bude ukázka toho že tady ta bitva bude ukázka toho, že ten tank prostě podrží zasnat úplně každý situace je to teda Rockfield jedu na metkovou stranu, protože kam jenom bych nějak jel, já jako na tu, na, tu, druhou stranu nejezdím v podstatě vůbec. Podle mě se to tam vůbec nevyplatí. jezdí se většinou sem do těle těch míst. budu si zkoušet tejkovat Halldown někdy, někde tady v těch místech. No a našel jsem tam na vzadu IS4, která, která je toho názoru, že IS4 je nejlepší TD. Zapnu jsem tam přesnost a poslal jsem tam teda, tady bohužel jsem je skliknul. Uh, jsem přesnost a poslal jsem jednu ránu do té IS-4. A když se podíváte na minimapu, tak vidíte, že ten enemy tým je kompletně na té druhé straně. Já jsem tady našel míš, takže dávám, dávám myší ránu. A zatím mám nějaký basic 800 damage, zatím se uh, po minutě hry tak nějak teprve spotly ty tanky navzájem. No ale vidíte, že na té druhé straně brutálně moc HPček. Uh, Mouse, S, když byly full HP dohromady skoro 6 Uh, 95 a 6 teda už dostala nějaký rány ale uh, stojí proti tady ty strašné síle jenom jedna je 4 je Vickers takže asi uh, všichni víme jak teda ten flank dopadne a do, to dopředu prozradím, že ten flank teda prohrajeme tady bohužel, bohužel jsem missnul jednu ránu, což byla velká škoda takže uh, posílám až tu druhou, bohužel nepříjemný lourou. a všimněte si kde hraju já jsem na streamu říkal, že já zkusím hrát tady tu agresivní pozici někde prostě na openu a budu zkoušet nějak uzobávat vždycky ty tanky, na který narazím. Výhodou tady toho terénu je, že já mám halldown, kde by se objevily tanky. Tady v těle těch místech jeli dolů, já tu mám down, můžu je střílet, můžu si zajet sem dozadu, budu tu mít downy. Chcete s kranem využívat kopcovitý terén, co nejvíc můžete. Je 4 tady na mě byla bohužel předsazená, takže jsme si tradeli ráno. já jsem jí dal o jeden damage víc, takže trade asi výhodný. Ale jakož tenhle tank má prostě s tím setupem, který tam mám já 2800 HPček, tak uh, i potom, že jsem dostal už prostě damage za 800, tak furt má prostě 2k. A tady ta M60 teďka bude hodně otravná a velká část bitvy se bude odehrávat přímo z tady té pozice nebo, nebo nějak z, z jejího blízkého okolí. Uh, tečeme, zatím o dva tanky, já mám 15 damage, zatím absolutně nic extra, vůbec nic nenasvědčuje tomu, že by ta bitva měla být dobrá. Uh, do, do, mě tady bouncuje dvě rány. Uh, já mám nabitou jednu, M šedina bouncuje, takže hnedka nabouncovaný damage hnedka samozřejmě stoupil na 2150. A já opět se budu opakovat, s tímhletím tankem se nevyplácí hrát Agresivně v určitých pozicích. Ano, já jsem teďka sice si najel do agresivní pozice, ale tu pozici budu držet velmi pasivně. To znamená, já nikam nejedu, já čekám na nepřítele, na nepřítele, který na mě bude píkovat. A bohužel tady jsem dostal nepříjemnou od té Mám zaplou super forçáž a říkám si, že to zkusím možná trošku odsouvat, protože se mi. Ta bitva nelíbí, já chci být co nejdál od, od, od dění, kdyby prostě, nebo takhle, nechci, aby mě nějak rašli, protože v late gameu, uh, nebo takhle, chci se dostat do late gameu, nechci umřít. Počkal jsem se tady na ránu do šitbarny do s přesností krásně. No a teda pořád prohráváme 0-2, já už mám teda 3k damage, už to je o něco lepší. A objevuje se tady IS-4, která pušuje tady našeho mause uh, s ekilem, mouse už je na, jenom na dvě rány. No, a v této pozici já prostě, on nemůže vůbec nic, já nabiju hýty a uh, nechám si přebít teda dvě rány a uh, dávám mu teda dvě rány nyně na one shot, což mi bohatě stačí. Uh, Skore teďka vyrovnáváme, už je to 2-2. No, a teďka je možná malinko čas na to se posunout dopředu. Všimněte si, že ta bitva zatím trvá fakt dlouho, jako už uplynuly skoro 4 minuty a umřeli jenom čtyři tanky. A ještě tady je fakt jako hrozně HPček na sfarmení. Fakt jako hodně HPček na sfarmení. A já jsem si říkal úplně na tom streamu. Midly, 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 ty tady bude damage. Bohužel jsem tady neměl depresi, což byla trošku škoda. přišel jsem tady o, ně, o, nějaký čas, to znamená nějaký rány. byl jsem tady greedy po tm 60 nebo respektive greedy. Chtěl jsem jí dát na one shot, což teďka je a tady bohužel jsem mi jednu ránu do myše. Druhá teda už probila, No a 4500 damage, uh, skoro 600. A teďka vidím, že pušuje naše enemy E100 našeho mauze, který teda umírá. A uh, já si, já to teďka pozastavím asi. Uh, je tady E100 a Shitbarna. Já jsem se bál, že mě prostě přejedou. Já uh, už mám tady jen, jenom tu e tam může kdykoliv prostě umřít. Uh. Odjedu si zpátky na tu pozici, kde jsem hrál předtím, protože to je strašně pogr z pozice, protože jsem si pamatoval, že jsem odsud mohl counterovat tu myš, co se mi taky povedlo, bohužel mi tady dal nepříjemnou ránu. A uh, teď jsme si tradeli ránu za ránu, už mám teda 5k damage a opět prohráváme. A všimněte si, že už máme jenom dvě minuty do konce bitvy, což jako není vůbec moc. No a já jsem tady teďka říkal si, že OK, já to prostě musím krosnout, musím teďka začít hrát trošku fakt jako agresivně. Měl jsem tady tu šitbarnu na bok. Bohužel on mi stihl ujet, protože ten tank je hrozně pomalej. A v tuhle tu chvíli jsem se dostal do docela hoven. Já si troufám říci. Doufám, že za, <laughs> že za tohle slovíčko teďka nedostanu demonetizaci videa. Ale uh, jde o to, že mě teďka ta destára flenkla A já nevím, kolik má nábojů. Takže se na ní blzko rychle otáčím, dávám jí ránu. Uh, ale on mi dává za 512 a mouse mi dává za vykřičník 575. Takže já jsem na soustřel přišel o skoro 1100 HPček, na soustřel dvou 460 děl. A ty jsem si říkal, no ty tak jestli ta, jestli ta, shitbarna má jako ještě náboje, tak jsem prostě minus. Protože mě nevíde reload. No, uh, shitbarna očividně teda nabíjela, Umírá a já teďka strašně rychle couvám, nechal jsem si dobít tři rány, to znamená, že ten mouse když na mě najede, já budu doufat, že mě nějak bounce nebo se pokusím nějak zařídit, aby mě bouncnul, třeba že ho facehugnu a klipnu ho. Takže já to hraju teďka opět velmi opatrně, nikam se neženu, vím, že 3 CB je úplně na druhé straně mapy, že mi moc neublíží a mouse jede. Že dávám první ránu, vykřišník, on bouncuje. Uh, a tam vidím, jak, jak proždí M šedina. A tady <laughs> to bude takový uh, play, který je, do, myslím, docela dost jako Unicum. Uh, neví, jako Nevídám moc, jako ne super unikum hráčů, používat tyhle mind games, uh, takhle jako psych, tyhle psychologické hry na soupeře. Všimněte si, že já jsem na ránu. Mám dvě rány v klipu. Respektive te, teďka tři. A na boku je M60, která mě může zabít. A zároveň je tady ten mouse, který prostě tam je taky na ráno, taky by na, na, na mě mohl najet. A ta M60, teďka. Já jsem si tady před, předmířil, protože mi bylo úplně jasný, že píkne. Uh, je třeba někdy v těch bitvách fakt jako myslet dopředu, a já ta M60 stoprocentně nečekala, že ji tam takhle píknu. A teďka na mě najelo 30 Bčko. Já jsem na ránu. A teď jsem na tom streamu říkal, hm, tak prostě GG, já jsem mrtvej, máme estovku na ránu, máme PDM na ránu a uh, máme ještě tam na druhé straně, máme prase, ale tady jsem si říkal, že jako jestli teď umřu, tak jsem se fakt bál o ten win. No, co se samozřejmě nestane, asi bychom se na tu bitu nekoukali, kde uh, kdyby mě to 30 Bčko nebouncelo do sidescrapu, já mu dávám uh, snapshot hečkem mouse jede, uh, mně vychází reload, zapínám přesnost, dopínám uh, mause, takže tuhle tu fakt jako hodně klač situaci na konci. Vyhrávám 3 kills, za a půl tisíce 3380 nebouncováno, mouse, what the absolutně netuší. Uh, opět bylo no, tady ukázáno, jak strašně moc silnej tenhle ten tank je. Uh, ten armor, to dělo, uh, vy máte samozřejmě, že jo, prožitovský dělo, to znamená, že se vám v tom zásobníku nabíjí rána za ránou. A v late game situacích, k čemu vám je kolikrát zásobník, když máte třeba dva tanky na ránu, nebo příklad, jo, jeden. Já použiju příklad, který jsem použil opět dneska na streamu. Jste v jedna ve dva situaci na konci bitvy. Uh, máte proti sobě dva tanky, jeden je na ránu a druhý máte na, na, tři rány. S normálním zásobníkem, třeba s padebéčkem, se vám povede prostě zabít toho, co má, který ho máte na tři rány. A pak prostě 20 vteřin musíte nabít ty tři rány, abyste mohli dát tu jednu finishing do toho druhého týpka. S kranem můžete dát tři rány, za 12 vteřin máte nabito, což je prostě poloviční čas normálního zásobníku, a ono to dělá hrozně moc, protože se vám kolikrát povede prostě ty nepřátelské tanky rozdělit a ten endgame si právě uhrát na to, že můžete dát celý zásobník a pak to hrát single shot nebo double shot případně. MK válečník, ocelová zeď, Spartan, protože jsem ocinkal při louhá HPčkách, uh, Pademka, Ekil, co hráli pěkně docela, 1670 base expu, 800 assist, uh, Efektivita by nebyla tak dobrá jako minulou bitvu Čtyři rány nějak tam neklaply, ale i tak si myslím, že je jako docela hodně pěkná bitva. Uh, a jako poslední bitvu, tady máme i slibovaného Kolobana. Uh, Kolobana na Fňaustu. a tahle uh, ta bitva nebude ničem jiným, než opět ukázka toho, jaký je ten tak strašný kladivo. Um, samozřejmě na Fňaustu uh, chceme jet tak nějak s čímkoliv, uh, no ne úplně s čímkoliv, ale. Většinou se jezdí prostě samozřejmě doprava s tankem, který má depresi, případně prostě hull down, tak stoprocentně doprava. E, Kran je modelový prostě příklad. Tady jsem hnedka udělal chybu, e, já jsem se začal otáčet se zaplou superforsáží, takže jsem se připravil opět vteřin maximálky, což je docela škoda. Dělám to často, tuhle chybu, že zapínám engine boost v okamžitě, i když se potřebuji nejdřív otočit, Vždycky musíte zapínat engine boost až po tom, co se otočíte. Protože ten bonus, který vám to přidá k tomu otáčení, není zdaleka tak velký, jako to, že máte přidanou maximálku. Nebo uh, celkově tu pohyblivost. Takže tady je hnedka chybička. Uh, říkal jsem si, že tady jako v rohu operuju v podstatě tři tanky, takže zůstanu tady na té pozici, zapínám přesnost. S 140 mi vyjíždí před ránu. Tady jsem zkoušel ještě jednu, bohužel jsem tu unfortunu přestřelil a tady teda docela gamer rána na tu šedou dvojku. Trefil jsem jí, ale bohužel jsem ho neprobil. Což byla škoda, a kdybych se na tu ránu vykašlal, tak teďka můžu trestat tu M100 trosku, ale <laughs> M100 trosku prostě trestám teď. Ráno s damagem za krásný high A zatím, když se teda podívá na ten enemy team, tak vidíme, že enemáci si pušili ta roh ve třech metkách. Pušuje ještě ta M100 troška naše raketa a 5-4 pravděpodobně umřou. A v tuhle tu chvíli my jsme prohráli tenhle ten flank. A já mám pomalýho kranvágna na, tak, na takovýhle openu prostě. Zbývám tu v podstatě sám, mám tu sebe, pět čtyřku. Proč je to? A to je prostě fakt málo. Takže já jsem se rozhodl, že prostě, prostě lívnu. Tady jsem zkoušel jako, se ta rána nevíde, nevyšla bohužel a zkouším odjet. Ten trojka, mě tady uh, Bohužel pro mě treknula, což se mi nehodilo do krámu, ztratit opravy, uh, neměl jsem zaplý očividně cooldown na, uh, booster na cooldown, takže v podstatě minutu a půl bez možnosti se opravit s tím, že tenhle ten tank dostává hrozně moc moduly, dostáváte hrozně často střelce, dostáváte do zadní části uh, věže munici, je, není to, není to úplně ono. Prohráváme jedna tři, <laughs> prohráváme 1-3 a pušuje na mě šede dvojka. A 140. A dávám ránu šedé dvojce, bouncuje mě. A teď si říkám: OK, uh, 140 měla 800, řekněme 830 HP. Uh, Mami, měl jsem dvě rány v klipu. Budu střílet tu, tu 140, pokusím se jí zabít, budu doufat, že budu mít štěstí na roli. Dám teda jednu ránu za low roll, druhou ránu za malinký high roll a bohužel jsem ho nerolnul. Ale měl jsem ho zaplou Super forsaž, tak jsem se prostě rozjel a doramoval jsem ho. Což mi velmi pomohlo, protože ta šedé dvojka teďka mě tady bouncuje. A já jsem si teďka říkal, a to jsem udělal chybu, že já. On mě teď nemůže probít, já jsem se ho stakl. Takže nebudu střílet a nechám si přebít rány. Nebo re, takhle. Bylo relativně smart si nechat přebít ty dvě, ale teďka jsem měl ty dvě vystřelit. Protože já jsem se nějak v tu chvíli nevšiml, že tady ta je stovka. A já jsem myslel, že tu jsem sám. Já jsem se chtěl nechat nabít ty tři, protože, bych jí, protože jí mám na zásobník. Bohužel, jak je tady ta stovka, tak uh, jí dá ráno. Ty Shadow dvojce za 800. Takže já úplně zbytečně jsem se nechal dát rány a mohl jsem střílet do té Shadow dvojky. A místo toho jsem čekal, když mi ta stovka ten damage stejně vyžrala. Uh, Waffle se tady nějak stakla, to znamená, že dávám úplně easy hečko. Bohužel mi nevyšel interklip na tu druhou ránu. Uh, těch 3,5 sekund interklip je to podle mě naprosto v pohodě hratelný. K K9, k má taky 3,5 vteřiny. Je to úplně v pohodě playable. Ale někdy vás to dokáže potrolit. Skóre je zatím teda 2,4. Zbývám já na 900 HP a ta je stovka, která byla doteď plná. A typek prostě rašnul mezi čtyři tanky. Uh, je do na 600 HP, M100 Ruska 700, uh, B na ránu a skoro full HP KDT 1 nebo respektive má 16. Což je jako hodně. A já si teďka říkám, OK, já musím možná z stovce, protože on tam najel a on tam umře. Uh, doufal jsem, že je ta vafla overpíknutá a já jsem tadyhle, uh, já jsem mu trefil Tady je, on tu má malinkatou škvíru mezi tím motorem a tou věží. A já jsem prostě trefil ten jeden jediný pixel, kde prostě není ten tank. Docela škoda. Naštěstí Waffle to nějak ignorovala, že do ní střílim. Uh, a dávám mu tady teda hečko. Bohužel low Třetí ránu používám na dopnutí metka. Při v late game určitě důležitý. No a ta je stovka teda teďka zahodila full HP tank. Uh, na, za to, aby nic neudělal, a já v tuto tu chvíli zůstávám sám proti wafli na ránu, MSO trosce na dvě a káčku na čtyři. No, jak to vymoskujeme? Mám tři kily, 4100 damage, rozhodně to nechci prodat. Už nemám moc HPček, ale co je dobrá zpráva, je, že mám dvě rány v zásobníku a mám nabitou Super a za, ch za chvilinku i přesnost. Uh, mám plný zásobník, takže teďka jsem plně vybavený. <laughs> Najela na mě m troska. Bohužel mi teda dává ránu, což jsem mi úplně nehodil do krámu, protože teďka jsem na od té wafle a já jsem se bál, že ta wafle bude někde tady a píkne mě společně s tou m troskou. Což se nedělo, já upřímně nechápu, proč kluci nejeli spolu, kdyby na mě najela ta wafle s tou M103 a povedlo by se jim mě dát na soustřel, tak by vyhráli. Tím, že ta m trojka na mě najela samotná, tak na to umřela. A já teďka teda musím prostě někam ujet. Já vůbec nevím, kde je ta 9 jednička. Jediný, co vím, je, že když jsem byl ještě tady nahoře a jel jsem takhle tudy za v strojku, ta K9 jednička jela někde tady dole pod tím silem. Takže jsem předpokládal, že bude někde prostě tady v rohu. Tady na této části mapy. Teda pardon, tady na té, prostě, pr, pr, prostě v rohu. Vafla jsem absolutně netušil kde a tak jsem si říkal, že já to teda zkusím projet. Pohlídal jsem si tady Uh, ty ty přejezdy. A já jsem tak nějak jako vůbec nevěděl, co dělám. <laughs> to, co jsem teďka dělal, bylo dost na random. Protože já prostě nevím, kde ty dva tanky jsou. Uh, podíval jsem se tady hnedka nějak za roh uh, Přemýšlím, přemýšlím, kde by na mě mohli ti animáci čekat. KD1 píše NOP. Uh, uvidíme, uvidíme. Uh, začínají kepovat to udělali velmi špatně v těch situacích, když začnete kepovat, tak se prostě prozradíte. Takže já teďka vím, že... Já teďka vím, že... Něco kepuje báze. Může to být buď to káčko, nebo ta wafle samozřejmě. Kdyby to byla ta wafle, tak... Ono takhle, ono je asi víceméně jedno, kdo to kepuje, protože bych to prostě musel dekepnout jednou ranou, vafle bych tím zabil, káčku by zbývalo prostě 12 HP. Tak si říkám, OK, já využiju tady ten keř, zkusím píknout, zareagovat dřív, zapnu případně přesnost, dekepnu případně dopnu wafly, uvidíme, co se stane. Tak, píkuju, vidím káčko, dekepuju. Uh, což je fajn, káčko mysnulo a teďka se objeví ta wafle tadyhle. Tady se objeví ta wafle. Já nechci teda spoilerovat. Já jsem na to možná spojil, já jsem myslel, že se tu objeví dřív, OK. Teďka. Mě v tuhle tu chvíli napadlo, já jsem furt nevěděl, kde je ta wafle a napadlo mě, že si jedu takhle dolů a teďka bych měl mít to káčko s trošku štěstí už na klip, takže bych ho třeba vysajt skrpoval nebo nějak to prostě vymoskoval. Ta wafle se objevila tady. A všimněte si, že na mě nekouká dělem. Uh, měl jsem naštěstí tak rychlý reflexy, zapl jsem přesnost a povedlo se mi ji takže z jedné, situace, z jedné V3 situace se už dostávám jenom na jedna V1 a to káčko je teďka na zásobník. Já jsem pro něj teda taky na zásobník. On má tři rány, takže mu stačí dvě. Máme stejný interklip, ale já mám přesnost a mám prostě tu red armor a v tuhle tu chvíli budu mít i úplně nádhernou, precizní, perfektní pozici. Nechci, aby to znělo egoisticky, ale tenhle ten konec nešel už zahrát líp. Uh, já se tady prostě schovám do Haldownu, on mě nemá možnost bouncnout, teda on mě nemá možnost probít, tak bouncuje mě, uh, čekám na chybu, on tu chybu dělá, ukazuje mi bok, Padáme teda vykřičníková rána a dopínám. Takže uh, vyhrávám tuthle tu uh, Koloban situaci pár vteřin před koncem, 2000 bounce, 6400 damage, půlovka Koloban a velmi, velmi, velmi. Uh, otočená, potaháná bitva. MK ko válečníka, půlovka, ocelovka, uh, dikepr, koloban 1641 base. Uh, opravdu, kran je neskutečný, neskutečný kladivo. Já ho vše můžu jenom doporučit, pokud se s ním naučíte hrát, naučíte se používat dobře spotřebáky, naučíte se u té hry přemýšlet tak, ať správně využíváte nabíjecí mechanismus toho děla a pozice, naučíte se pozice na toho krana, tak je to jedna z nejsilnějších desítek ve hře. Rozhodně to je aktuálně třeba, dle mýho názoru, třeba... Top 1 až top 2 desítková hevena, co se týče výkonnosti. Uh, myslím si, že to tak bude. Uh, že IS4 a kran jsou dvě nejlepší desítkové heveny. Pořád osobně mám nejradši PDB z desítkových heven, ale kran, kraná teďka fakt miluju, je to aktuálně moje jedna z nejoblíbenějších desítek a všem doporučuju si ho udělat. Uh, efektivita střelby teda takováhle, ty čtyři my rány my, ale asi budou odpuštěny za to kolobana heHE. He. A, a tak, tak jo, já teda děkuji všem, pokud jste, ještě někdo tady je, pokud jste to video dokoukali, půl hodinky koukání uh, na to, jak je kran OP. Uh, doufám, že se vám tady to, byt, tady to video líbilo. Pokud jo, rozhodně tam hoďte palec nahoru. Budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si vymyslíte o kranovi a jaký byl váš nejlepší výsledek s kranem. A nezbývá mi nic jiného, než vám moc krát poděkovat za sledování. Moc krát děkuji všem svým členům za podporu tohoto kanálu. Díky boji, že mi umožňujete dělat content častěji a v lepší kvalitě. Moc si toho vážím. Pokud byste taky vy chtěli podpořit mě finančně a moc mi tím pomoct a odemknout si velmi zajímavé výhody pro moji tvorbu, pro videa a hlavně pro streamy, tak navštívte odkaz. Uh, v popisu videa hned první odkaz Stačí rozkliknout, přečíst Nebo se podívat na, mém video, na moje video o členstvích uh, V popisu taky najdete Můj Discord a Instagram Kam se neváhejte připojit Pro, Ať mě můžete nějak taky někde Sledovat, stalkovat A teda teda Fajn, mějte se pěkně, děkuji vám moc krát za sledování A vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu Zatím se mějte, mějte moc pěkně a ahoj